Vítejte u Tour de Příchovice. Dneska závodí Dalibor a Jarda Brada. Hlavní sponzory této akce je Zmrzlina Opočno, Pneumatiky Michelin, Bohemia Chips, Bohemia Milk a Příchovice. Takže to je asi jasný. Takže můžu odstartovat? 3, 2, 1, jedem! A se nebo co jede? Správně? Jo! A Jarda Brána nestíhá. Ahoj, Jardo! No, takže Jarda Brána nestíhá. Dalibor jede. A Dalibor hlavatý jede. Ahoj. Třetí. Co? To je třetí kolo pro Jardu Bradu. A pro Dalibora poslední. Nemám skončit. Tam u toho, jak si začal. Moje bota. Dalibor hlavatý dojíždí své poslední kolo. A čekáme ještě na Jardu Bradu. Jarda Brada to asi nedojede. Ale dojedu. Jarda Brada jede, jede, jede! Takže Dalibor hlavatý je vítěz. Děkuju, mě prosím brát. A Jarda Brada je jaksi víš kde. Prděli. Takže tuto bylo Tour de Příchovice. Vítáme vás u příštího. Takže naschledanou.